podcast je součástí Dobroutržitelné odpoledne a je spoluorganizováno s Dobrovolnickou akademií INEX, vzdělávací platformou Rise and Shine a dobrovolnickým spolkem Respon, který se věnuje udržitelnosti. Hlavním posláním tohoto podcastu je zprostředkovávat téma udržitelnosti a dobrovolnictví a jsou určené všem, kteří chtějí být aspoň chvilku hrdinou ve světě. Ahoj, moc rád bych na dnešním podcastu, který je součástí Dobroutržitelného odpoledne, což je networkingová konference a také konference o dobrovolnictví, představil Markétu Svobodovou. Ahoj. Ahoj, Pavle. Můžeš Markétu o sobě něco krátce říct? Kdo je vůbec Markéta Svobodová, která je součástí Responu? Mm-hmm, určitě, děkuju. No, jsem vlastně zakladatelkou Respon. Už v roce 2015 jsme vznikli, s tím, že jako spolek jsme vznikli trochu později. A co bych o sobě hlavně řekla, je, že se vlastně snad celý život zajímám o udržitelnost a snažím se v tom něco dělat každý den a zlepšovat nějak svoje aktivity k tomu, aby byly víc udržitelný k životnímu prostředí hlavně. A vlastně to se snažíme i v Respon, kde nám jde o to, aby jsme rozšířovali povědomí o udržitelnosti mezi jednotlivci, ale i mezi organizacemi a firmama, aby vlastně každý měl ty informace a mohl se snažit i sám ve svém okolí, aby jsme to nějak prostě šířili dál. Mm-hmm, super, děkuju. A proč jsi se s Responem připojila k Dobroutržitelnému odpoledni? Co ti to přineslo? No, určitě nám to dávalo smysl od začátku. Vlastně jsme to i vnímali jako takovou návaznost na naše předchozí akce, protože jsme vlastně dělali udržitelné večery a potom udržitelná odpoledne, takže vlastně potom spolu s Dobro akademií a vlastně Rise and Shine jsme měli tyhle ty dobro udržitelný odpoledne, takže nám to prostě dávalo velký smysl to navázat a zapadá to prostě do naší mise a vize toho, že chceme rozšiřovat ty typy té každodenní udržitelnosti. No. Mm-hmm. A co mi to dalo? No, určitě spoustu zase dalších kontaktů a informací, které tam padly a ta atmosféra byla taky super. Uh-huh. Ty hovoříš o typech, konkrétně o udržitelnosti, který že váš projekt se věnuje. Můžeš třeba sdílet nějaké konkrétní uh-huh. typy, které třeba kdokoliv si může nějak využít v rámci třeba každodenního fungování? Aha, určitě. Tam je spousta typů, kterýma člověk může začít. Jako, co je asi za mě nejdůležitější, je udělat si nějaký takový ten check, nějakou analýzu toho vlastně, kde má ten daný člověk největší ten negativní dopad na životní prostředí. Na to už existují různý i aplikace a tak. Jestli je to v domácnosti, tím, jak čím člověk topí, kde bydlí, čím jezdí, nebo prostě jakou má dopravu, nebo třeba jak se stravuje. Prostě je hrozně moc oblastí v tom lidském životě a každý můžeme mít ten jakoby negativnější dopad na životní prostředí někde jinde. Takže já si myslím, že je super se podívat na ty oblasti, kde jakoby to máme nejhorší, protože tam je největší potenciál vlastně něco upravit a zlepšit a tím vlastně přispět nejvíc k tomu životnímu prostředí. Protože mi přijde, že si člověk často myslí, že je jedna oblast, která jakoby je nejdůležitější, třeba v České republice hodně se lidi zaměřují na recyklaci nebo teda hlavně na ten první krok toho třídění, ale často mají třeba ten víc negativní dopad v úplně jiné oblasti, na kterou se třeba tolik nezaměřují nebo o tom třeba tolik neví. Takže myslím, že je super se podívat, vlastně zanalyzovat si ten svůj jako život i v té práci, nejenom vlastně doma. A potom se zaměřit fakt na ty oblasti, kde to dává největší smysl a tam jít prostě jenom krůček po krůčku. A samozřejmě i tak, aby to tomu člověku dávalo smysl, aby se nezrujnoval, že jo, sám, aby byla i ta jeho osobní udržitelnost zachována, že jo, aby jako to pro něj bylo OK a pohodlný furt jakoby v pohodě. No, takže to je taky ten druhý aspekt, že jo, že každý člověk máme i jinde ty hranice v různých těch oblastech, takže i ten druhý aspekt je podívat se na to, kde mi to vlastně vůbec nevadí, že se tam, nebo naopak mi to vylepší náladu, že se tam jakoby zlepším v té oblasti, k té udržitelnosti, mm-hmm. životnímu prostředí, takže
takhle. Bych doporučila jako první krok se na to fakt podívat jakoby z toho big picture, z vejšky na ten svůj vlastní život, jak to kde mám. Třeba předchozí dobrou udržitelné odpoledne bylo na téma cestování. Máš nějaký konkrétní tip na cestování, který třeba aplikuješ? Jo, no já hrozně často jezdím vlakem a nebo i autobusem jsem často jezdila. Já jsem vlastně v práci často cestovala a i daleko a pamatuju si, že jsem jela třeba do Bulharska autobusem a to bylo teda fakt jako šílený, to už bylo na hranici mé osobní udržitelnosti, bych řekla, ale prostě vždycky, když to jde, tak se snažím využívat jakoby MHD, veřejnou dopravu, hlavně vlaky, a když to nejde vlakem, tak tím autobusem, jakože co nejmíň cestovat jakože autem a letecky, no. To je asi můj tip. A já to beru i tak, že opravdu většina těch věcí, které jsou dobrý pro životní prostředí, tak jsou dobrý i pro nás jako pro lidi, ať už se to týká té kosmetiky, kterou si na sebe dáváme, že jo, tak čím méně chemikálií má, nebo čím víc je přírodní, tak tím je to vlastně lepší pro člověka, pro to zdraví. Když máme bio bez pesticidů, prostě ovoce, zeleninu, tak je to pro nás zdravější a je to lepší pro přírodu. A zároveň i to cestování beru, takže když já jedu vlakem, tak mám čas na to si něco číst nebo pracovat nebo něco dělat, co vlastně, když člověk třeba řídí a musí být aktivní, při tom řízení koncentrovaný, tak vlastně nemůže. A navíc je třeba ve stresu, protože jsou zácpy a tak. Takže já to beru, že se v tom vždycky snažím hledat i ty pozitiva, jakoby, i ty osobní, protože pak se člověk ještě víc jakoby motivuje pro to jít v tom ještě dál, protože prostě to dává smysl ve všech těch oblastech. No. Protože pro mě udržitelnost jsou vlastně jako i ta environmentální, jako k životnímu prostředí, sociální nebo ta společenská a ta ekonomická vlastně spolu fakt souvisej. Takže co je dobrý jakoby vlastně pro planetu, tak je dobrý pro nás, pro lidi. A když my lidi děláme něco špatného pro to životní prostředí, tak si vlastně sami dlouhodobě tady kopeme hrob, nebo jak to mám říct, prostě. Když budeme plýtvat vodu, tak prostě pak budeme mít problém s vodou. Když si budeme znečišťovat ovzduší, tak my pak budeme nezdraví, protože dýcháme to špatné ovzduší. No. Takže pro mě je to prostě, jsou to spojené nádoby, no. Já to chápu, že třeba při tom cestování, pokud člověk jede autem, tak samozřejmě v tom vidí asi ten benefit z pohledu té rychlosti. Mm-hmm. A pokud jede a už nevnímá tu negativum toho, že vlastně v tu chvíli nemůže věnovat pozornost něčemu jinému, to znamená spíš si v tom hledat asi ty pozitivní věci. Asi tak to rozumím, třeba konkrétně u toho autobusu. Tam sice člověk dost často vnímá, že to je nejdelší, ale to, že vlastně věcí v podstatě ten čas v tu chvíli může opravdu využít. Využívá, je daleko výhodnější. Super. Určitě. Super, děkuju moc. Já bych se tě chtěl ještě zeptat, kde vůbec bereš inspiraci? Kde já beru inspiraci? No, já vlastně tím, jak se té udržitelnosti nějak věnuju, jako mi od malička, bych řekla, že to bylo na začátku ve výchově, že jsem byla ve skautu, prostě, že jsem jakoby byla blízko té přírodě a zároveň i doma jsme vždycky, si pamatuju, že už jako malá jsem nechtěla vyhodit prostě žádný třeba prázdný malý papírek, že jsem to prostě vždycky stříhala úplně nejvíc. Jo, že jakoby asi jsem k tomu nějak měla vztah od malička, nebo jestli jsem k tomu i byla vedená možná jakoby mojí rodinou. Takže jsem viděla asi kolem sebe ty příklady dobrý, že se neplýtvá a že prostě sní se všechno a tak dál, takovýhle ty jakoby základy. A potom se to nabalovalo. Pamatuju si, že pak na vysoké škole už od prváku jsem se snažila hledat si příležitosti na různý semináře a aktivity, které souvisely se společenskou udržitelností firem i, že jsem se víc začala i věnovat tomu, jak mít dopad vlastně ve firmách, jako my osobně, ale jak ovlivňovat i ty jakoby firmy a organizace. A přišlo mi, že je super, že my můžeme být každý jakoby change agent, jo, takový ten agent změny v té firmě a snažit se vlastně ovlivňovat i ty kolegy, ale i tu jako firmu jako takovou, třeba i management a tak. A začala jsem se víc i věnovat té oblasti té firemní odpovědnosti a začala jsem se víc jakoby věnovat i téhle oblasti jako strategický. A vzdělávala jsem se různýma formama, kurzama, webinářema, hlavně i třeba v cizině. Dělala jsem PhD, nebo teď dokončuju vlastně PhD na téma vlastně motivace, limity a paradoxy, které se týkají udržitelnosti v organizacích.
A no a v Responu vždycky, když něco řešíme, tak se tím taky sami jakoby dovzděláváme. Můžeš říct třeba jeden konkrétní tip, který jsi třeba změnila ve své firmě nebo v nějaké jiné firmě? Mm-hmm. Jo, jo, určitě. No. Tak když se zaměřím na předchozí firmu, ne teď, kde pracuji, ale minule, tak tam jsem se hodně zabývala tou sociální udržitelností, kde šlo o zákazníky a to, jak vlastně ta firma se k ním chová. Takže tam jsem vlastně nějakým způsobem se snažila o to, aby ta firma měla nějaký etický kodex pro ty lidi, kteří něco třeba prodávají nebo se starají o ty zákazníky, aby měli kritéria víc zaměřený na kvalitu toho, té péče a prodeje, než na tu kvantitu. Aby prostě, když by udělali něco špatně, tak aby za to fakt byli potrestaný, jakoby motivovaný finančně, se chovat vlastně odpovědně k těm zákazníkům, aby jako to bylo všechno fair a tak, jak to prostě má být, aby to nebylo zaměřený na to, jako rychle něco někde prodat nebo vyřešit, ale aby to bylo na to dlouhodobě mít spokojenýho a fakt zákazníka, aby to bylo opravdu, aby to dávalo z dlouhodobého pohledu prostě smysl i pro toho zákazníka. No. Takže tam jsem iniciovala tenhle sem projekt na to, aby se tam ty kritéria nějak nastavovaly víc pro zákaznícky, což mi dávalo obrovský smysl se to snažit upravit. Můžeš ještě sdílet nějaký tip třeba ohledně nejenom toho psychosociální udržitelnosti, ale třeba konkrétně spolu environmentálního, jestli jste začali používat místo plastových kelímků nějaké sklenice nebo něco takového? Jo, no v té firmě vlastně současné, tak tam dělám audity udržitelnosti, takže tam se vlastně zabývám udržitelností dodavatelů. A tam vlastně jde o to podívat se na to, jak to v té firmě funguje a pomoct jim, aby se v tom zlepšovali. Nebo jako dát i tipy, ale i jakoby vlastně zaměřit jejich pozornost na to, kde vlastně by to mohlo fungovat líp, protože jako ten auditor udržitelnosti mám porovnání mezi těma firmama, kde by se to prostě dalo zlepšit. Takový ten spotting těch, těch jakoby míst, kde je možný ještě zlepšení, tak tam bylo spousta věcí, jak třeba ušetřit energii v té firmě, jo, nebo jak využít nějaký materiály znovu, nebo jak něco třeba skartovat a použít ten materiál jakoby znova jako výplň a tak dál. Takže tam toho byla spousta, ale záleželo vždycky na typu té firmy. Jak na to pohlíží ta firma, pokud dostane nějakou takovou zpětnou vazbu? Neberou si to osobně? No, osobně si to neberou, protože většinou jsou to jako profesionálové, který se na to snaží prostě dívat objektivně a většina firm mi přijde, že to už bere tak, že se tím i sami zlepšejí, že to berou vlastně jako dobrý, že jim ten jejich vlastně zákazník dává zpětnou vazbu zdarma, že to není jakoby nějaký certifikace, který se musí platit. Takže si myslím, že spousta firm už to vnímá jako takhle pozitivně a vlastně si toho cenějí, že jim to někdo externě řekne, protože ten externí člověk to samozřejmě vnímá nesubjektivně, takže pro tu firmu je to jakoby někdy otevírající oči, no. Zase si myslím, že v tom ty zmiňuješ, a to je to zase ukazovat hlavně ty benefity toho, to znamená neříkat prostě nemůžete nám dodávat, pokud neuděláte tohle a tohle, ale spíš jim asi ukázat, a to si myslím, že je možná společná linka obecně, nevnímat na to nějak negativně o teďko, budu muset něco třídit, bude něco, ale co mi to konkrétně přinese. Spíš motivovat pozitivně určitě je jako lepší a dávat ty příklady, protože když se pak uvede nějaký konkrétní příklad, který dává smysl a třeba i zároveň ušetří něco, nebo prostě je ta firma ho může vnímat pozitivní i proto, že třeba jejich pracovníci budou spokojenější, nebo vnímají tam třeba i víc těch pozitiv, tak ještě o to víc jakoby pak jsou motivovaný do toho jít. No. Super. Já si myslím, že bychom se ještě mohli úplně poslední otázku položit na téma právě dobrovolnictví, protože to je druhý přesah vlastně dobrou udržitelného odpoledne. Proč konkrétně děláš něco dobrovolně? Proč vůbec něco dělat mimo práci?
Možná bez peněz. Jo, já jsem vlastně Respond zakládala už v roce 2015, jak jsem zmiňovala. A v té době mi to dávalo smysl proto, že jsem právě dělala pro firmu, kde byla víc ta jakoby stránka toho sociálního, byla tam míň ta environmentální, protože se zaměřovala ta firma na služby a pro zákazníky a ne na výrobu a tak dál, kde je víc ten environmentální dopad. A vlastně hrozně mi chyběla ta oblast toho životního prostředí a mít tam nějaký jako pozitivní dopad. Takže to byl vlastně můj záměr, že ve volném čase bych chtěla ještě i tuhle oblast jakoby podporovat víc. No a proto jsem začala dobrovolničit a dává mi smysl mít kolem sebe ty lidi, kteří mají podobné hodnoty, kteří vlastně chtějí dělat podobné věci a kterým jde taky o ten smysl. Mm-hmm. A jde jim o to, aby ta naše příroda prostě dál vzkvétala a aby jsme se snažili přispět pozitivně a ne negativně k tomu vývoji. Super, děkuji moc. Já myslím, že to jsou úplně krásná slova na závěr. Děkujeme, že jste si poslechli podcast a věříme, že jste si v něm našli nějaké zajímavé tipy na každodenní udržitelnost anebo třeba taky dobrovolnictví. Ahoj. Ahoj. Třetí networkingová konference Dobroudržitelné odpoledne byla finančně podpořena Evropskou unií přes grant od Člověka v tísni v rámci Týdne pro klima a Earth for All. Děkujeme za podporu.